Čus, tady Filip z budoucnosti a jenom se chci takhle na začátek omluvit, že to video je tak krátký, takže čus a užijte video. Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa, tady Filipko 16 a dneska tady máme Grey speciál, taky jste to mohli poznat podle miniatury a podle názvu samozřejmě a začínáme Star Dropem Free, takže zkusíme. Rare. No dobrý, samozřejmě jako vždy. Yes. Takže. Kde už tady mám selektlýho. Vybereme si eventy a jdeme s ním teďka solo, aby jsme mohli. Takže jdeme si s ním zahrát solo. A jdeme teda na to. Jinak chtěl bych Greje trošku pušovat, jako ty pohárky s ním dát trošku výš, takže vyšší rank bych chtěl dát aspoň, takže kolikrát tady bude i timelapse. Jo, to nebylo moc super teda, no dobrý. To není moc dobrý na začátek, vůbec dobrý. -4. To se mi nelíbí. Chci ho dát aspoň na těch 340. Doufám, že se mi to povede. Pokud se mi to nepovede, tak nevím. Takže můžu udělat ještě druhou part. Dobře, tak doufejme, že teď se mi to povede. Máme tady Groma vedle nás, skoro vlastně. Je blízko nás je Grom. A už je tady. Máme tady dalšího Greje, koukám. Se tady zkusím schovat a vystartovat na toho Groma. Se mi nepovedlo, nevadí. Au, to bolí. A šelina. Super. Šelina mrtvá. Seberu si tady jeho power cubey a odcházím radši. Máme tady teda dalšího Greje. No, Wi-Fi, vážně? Vážně! Kamo, to je doslova nejhorší čas na to, aby se mi začala lagovat Wi-Fi. To jako v tuhle dobu jsem fakt nepotřeboval. OK, máme tady ještě toho Groma. A já jsem tady teď obklopený tím Grejem. No. Tak, borcovi tam přistane. Kamo, vážně. Ne, jdi radši na toho Groma. To je dobrý. Proč oba jdou po mně? Oni snad týmujou nebo co? Vážně. Dobrý, tak GG. Druhá hra taky na hovno. Bohužel. Ale jako +4. Teda, já jsem blbec. Rank 4 +5, tak dobrý. Taky už neumím ani mluvit. OK, takže jdeme si pro první power cube. To je docela riskantní sem chodit do toho. Víme, že tady asi tady někdo není, takže si to pošlehujeme. Tu gas. No dobrý. Počkej, ale možná ta I sem bude. Dávat si na ní hlavně bacha. Já počkám. Sem třeba někdo přijde. Taky trošku budu kempit. Nevadí. Tak se mi nechce moc vylejzat. Navíc když pošu. Taky, že jo, 40 pohárků není hodně, ale už natáčím 4 minuty a mám jeden pohárek v plusu. Vlastně jeden, protože jsem dostal -4, teďka +5, takže jsem akorát jeden pohárek v plusu. Těžká matika tohle na mě jako.
Dobrý, já už vylezám, protože zóna mě dohání. Tady jsou nějaký? Tady. Ten graf? No dobrý, šel jsem do zóny. No, krásný. 5. místo, takže třeba +2 bychom, aspoň +2 bych mohl dostat. Dobrý, +2. Dobrý, já to zrychlím, protože to bude na dlouho se mnou. OK, takže splněno, 16. rank tam máme. A ukončíme to start dropou. Jo, zase rareka, nevadí, takže dneska to bude kratší video. Čekat ještě. Tady 185 powerů. Tak jo, dneska to bylo kratší video, já se s vámi loučím a dalšího videa zase čus.